prvního mini vlogísku, tak já se jmenuji teda Zlatka a ještě teď jdu vlastně nakupovat do Lidlu, takže bude to vlastně takový mini vlogísek, co se skupuje. No, já se jmenuji Zlata, nebudu říkat jak, vlastně kteří ví, ale prostě teďka jdu do Lidlu nakoupit zmrzku a svačinku, takže já se k vám vrátím, až budu u Lidlu. Takže já jsem už u Lidlu, přešla jsem přechod, tady tohohle se bojím, protože ono to může jebnout. Já to znám. Je to docela dlouho, takže já se to velmi bát, ať mi to nezabije. Takže tak. Mám prostě takový mini vlogísek, se dá říct. Prostě první vlogísek je mini vlogísek, tak to řeknu. No, dobrá. Tak jsme pásí, nehrabe. Prostě hrabe. Pojď, ale mě prostě nějakou sekundu musí někdy hrabat. Takže vlastně trochu řeknu o sobě. Jak nebudu říkat, to už jsem neříkala. Chodím do 4. třídy, takže asi tak někdo si může uhádnout. Prostě já jsem to říkala ještě na začátku, tak teďka jdu do takže...